skoro nemohla kapitánu Ventvortovi pohlédnout do očí. Z jeho strany přišla úklona, z její pukrle. Slyšela jeho hlas, mluvil s Mary. Pronesl samé vhodné věci. Prohodil pár slov se slečnami Masgrovými, aby bylo vidět, že už si rozumějí. Místnost jí připadala plná, zaplněná lidmi a hlasy, ale za pár minut bylo po všem Charles se objevil u okna s tím, že vše je připraveno, návštěvník se uklonil a odešel. Rovněž se vzdálili slečny mazgrovy, které se náhle rozhodly doprovodit lovce až na konec vesnice. Pokoj se vyprázdnil a Anna mohla jít do snídat. «Mám to za sebou, mám to za sebou», opakovala si v duchu. A potom tom nervovém vypětí pak znovu «To nejhorší je za mnou». Mary, co si povídala, ale ona nebyla schopna ji naslouchat. Viděla ho. Setkali se. Opět se ocitli ve stejné místnosti. Brzy však sama sebe začala přemlouvat, aby to tak neprožívala. Osm let. Téměř osm let proběhlo od chvíle, kdy se všeho vzdali. Je směšné znovu se podávat rozrušení, které taková doba odsunula někam do nezřetelné dálky. Vždyť co se vejde do takových osmi let? Vše možné události, proměny, odcizení, odsuny, to všechno se může stát. A zapomenout na minulost, to je jen přirozené, taky jisté. Vlastně mezi tím uběhla skoro třetina jejího života. Nicméně, když o tom tak přemítala, zjistila, že s dlouhodobými city osm let mnoho nezmůže. A jak si má teď vysvětlovat jeho pocity? Opravdu se jí chce vyhnout? Hned na to si však spílala za pošetilost, která jí tuto otázku napověděla. V jedné otázce, které by se zřejmě nevyhnula a nikdy by sebe víc chtěla, měla brzy jasno. Když se totiž slečny Másgrovy vrátili a posléze ukončili návštěvu v kotič, Mary jí spontánně informovala, Kapitán Wentworth se o tobě nevyjádřil zrovna galantně, ano, přestože ke mně byl velice pozorný. Když odcházeli, Henrieta se ho zeptala, co si o tobě myslí, a on na to odpověděl, že se tak změnila, že by tě nepoznal. Mary se natolik vždycky zabývala sama sebou, že nebrala ohled na sestřiny City ani tak, jak bývá zvykem, ale vůbec jí nenapadlo, jak vážně ji může ranit. Že by mě ani nepoznal, opakovala si v myšlenkách hluboce zklamaná Anna. Tak to bez pochyby je. A nemohla mu to ani vrátit, protože on se nezměnil, tedy rozhodně k horšímu. To už přiznala i sama sobě a nemohla si myslet nic jiného, ať už jeho názor na ní byl jakýkoliv. Ne. Roky, které zničily její mládí a svěžest, spíš ještě umocnili jeho rozzářený, mužný a otevřený vzhled a v žádném ohledu neumenšili jeho osobní přednosti. Schledala se s tím samým Frederikem Wentworthem. Tak se změnila, že by ji nepoznal. Těch slov se nemohla zbavit. Nicméně se brzy začala radovat, že je slyšela. Pomáhala jí vystřízlivět. Mírnila její rozrušení. Uklidňovala ji, a ve svém důsledku ji určitě učiní šťastnější. Frederick Wentworth sice něco takového pronesl, ale vůbec ho nenapadlo, že se jeho výrok dostane až k ní. Připadala mu bolestně změněná a když byl dotázán, vyslovil, co cítí. Ani Eliotové neodpustil. Zachovala se k němu špatně. Opustila ho a zklamala. A co bylo ještě horší, Prokázala tím slabost charakteru, kterou jeho rozhodná a sebevědomá povaha nemohla snést. Vzdala se ho, aby vyhověla jiným. Nechala se přemluvit. Byla to slabost a bázlivost. Tolik ji tehdy miloval. A od té doby nenarazil na ženu, která by se jí vyrovnala. Ale nebýt pouhé přirozené zvědavosti neměl touhu se s ní znovu potkat. Její moc nad ním zmizela navždy. Nyní měl v úmyslu se oženit. Byl bohatý a když se teď vrátil na pevninu, pojal záměr se usadit, jakmile se naskytne dostatečné pokušení. Vlastně už se po nějaké ženě poohlížel, připraven zamilovat se tak rychle, jak jen jasná hlava a bystrý vkus dovolí. Dokázal by věnovat svou lásku jedné ze slečen mázgrových, pokud by chtěla. Zkrátka, hodlal nabídnout své srdce kterékoliv sympatické mladé ženě, která by mu přišla do cesty, kromě Anny Eliotové. To byla jediná jeho tajná výjimka, když sestře odpovídal na její dohady. Ano, Sofie, jsem tu a zcela připraven se pošetile oženit. Může mě dostat každá mezi patnácti a třiceti. Trocha krásy, pár úsměvů, pár pochvalných slov o námořnictvu a budu ztracen. Nemělo by to stačit námořníkovi, který se nevyskytoval v dámské společnosti dost často, aby si mohl vybírat? Věděla, že takhle mluví, aby mu to začala vymlouvat. Jeho jasné, hrdé oči prozrazovaly šťastné přesvědčení, že je vybíravý. Anna Eliotová dosud dlela v jeho myšlenkách, když už vážněji popsal ženu, s jakou by se chtěl seznámit. Rozhodné povahy, ale laskavé. Tím končil svůj popis. Takovou ženu bych si přál, říkal. Jistě se spokojím s někým trošku horším, ale ne zase o moc. Jestli jsem blázen, tak jim opravdu zůstanu, protože jsem o tomhle přemýšlel víc než většina mužů.